sekund před koncem druhé třetiny. Škoda, škoda. Stačilo vydržet 6 vteřin, ale to se lehce říká. Rusové vytvořili velký tlak v našem brankovišti a tam se zorientovat samozřejmě není jednoduché. Navíc Rusů bylo jednou víc. Podívejte se, jak natěsno byli před celákem, jak neustále pracovali. Navíc tam dojížděli další hráči a ta přetížená obrana nakonec kapitulovala, protože se nestačilo včas orientovat. Tereščenko a po něm Kiril Petrov. 23-letý útočník z Kazaně, kterého není lehké odstavit v brankovišti od puku z jeho váze 103 kg. Teď se zapřel